Pohodový večer u cimbálu, kdy se střídají různé ženské i mužské folklorní sbory. To je tradiční beseda u cimbálu. Vítejte u druhého dílu Hodu v Josefově. Plac u kulturního domu se zazelenal. Tak Mája stojí, nespadla a věříme, že ani nespadne, snad tam nikdo neukradne nebo nepodřeže. No a tady to výletiště pod Zeleným každoročně připravuje Chasa, nebo respektive Šohají naši, kteří jezdí pro zelené tady do Bojanovského lesa. Předpokládám, že to je všecko habr, protože to bývá tradiční zelené a trvá jim to, začnou jezdit ve středu a v sobotu dopoledne to dodělávají a jsou šikovní a my jsme rádi, že v těch tradicích pokračují. Letos jsme tady ještě připravili od zítřka, tady budeme mít zastínění plachtama, tady to posezení, co bývá před Zeleným. Takže věříme, že když bude krásné slunečné počasí, tak budou všichni sedět ve stínu a nebude na ně pražit slunko. Jak jste spokojen s účastí při zpívání u cimbal? Tak ta účast, co se dívám, je nádherná. Mám za to, že snad větší než poslední roky. Mám za to, že snad poslední dva roky. Loni teda určitě nám zapršelo, tak jsme byli na kulturáku. Pod to zelené vždycky přijde daleko víc lidí, ale dneska je tady nadpoměry hodně lidí a já jsem tomu jedině rád, že se lidi přišli pobavit, poslechnout si ty naše slovácké a podlužácké písničky a naše mužáky a nebo ty mužáky hosty a vynikající konferenciéry, kteří vedou tento večer a hory krásně začaly a věřím, že budou pokračovat. Jaký je dnes v Josefově na besedě u cimbálu program? Tak program je takový, každoroční, důležité, aby jsme se setkali, přeně pobavili, zveme hosty z okolí a aby si lidi poslechli hezké písničky, odpočinuli si a pobavili se. Kdo dnes všechno vystupoval? Jestli mám jmenovat konkrétně, tak je to celkem hodně. Jsou tady ze sousedních Dolních Bánovic, paní Červenková, Anička Řezáčová, Staňa Bílek, Jirka Salajka. Pak tady máme náš místní ženský sbor a mužský sbor, děvčata z Čejkovic. Pak tady máme ze Slovenska chlapi z Kůtu, mladé děvčata z Prušánek, Vendouku, tak jsme Neveronku, nezapomněla. Tadeáš Janošek z Josefova, Michal Janošek z Vrbice a máme tady Aničku Urvaničovou, která je z Uherského ostrohu. Jaká cymbalová hudba hraje? Hraje z Dolních Bénovic cymbalová muzika Zádruha. Jak jste spokojená s účastí? Jsem moc spokojená, protože vyšlo nám počasí, takže je to venku. A když je to venku, tak se fakt sejde víc lidí, takže je to bezvané. Je to takové vzdušnější, volnější a jak jsem se jenom takhle koukala po okolí, tak je tady hrozně lidí i cizích, nejenom místních, ale i jakože z okolí a i cizí lidi, které neznám jako odvidění, takže jsem spokojená, je to hezké. Po oficiálním programu je ještě nějaká zábava? Ano, je, cimbalová muzika bude hrát. Lidem pro radost, kdo bude chtít, tak se přidá, může zpívat s nima, s cymbálkou, bavit se, jak dlouho vydrží. Co pro vás znamená folklorní zpěv a folklor vůbec? No je to taková mé srdeční záležitost, my si to tady snažíme hodně udržovat a zpíváme rádi a když už jako ženské chodíme zpívat, tak si u toho popovídáme, probereme naše rodinné starosti a je to fajn, když se scházíme, oživujeme furt tady tu kulturu, ty tradice v písničkách, radost, krása, je to nádhera. Jak často se scházíte? Každý týden, pokud teda náš pan učitel má volno, tak každý týden, když si nás udělá čas, protože jezdí z Brna. Kolik vás je v ženském sboru? 11. A zhruba tak věkové rozmezí? Kolem 40-50. Krásný letní večer se zpěvem, to byla beseda u cimbálu. A už se těšíme na další díl Hodový průvod a přespolní soula. Švarný šuhaj, máš na lence, pucuje šabličku. Ole rása z boka na bok, na svoju mamičku. Má mamičko zmiňa, čaško zmiňa chobáva, věc mi zagrává.